Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy, je to mapa, kterou mě posílal fanoušek jak na Facebook, tak i na YouTube do soukromých zpráv a prosím mě, ať si to zahrajeme, tak jsme si to teďka teda stáhli a rozhodli jsme se, že to zahrajeme. Jinak Zekir dneska natáčet nebude, protože má nějaký nízký FPSka, nevím teda proč, ale on se prostě rozhodl, že mu to, že natáčet nebude, protože se mu to strašně sekalo. I teďka říkal, že má nějaký lagy, ale ještě se to snad jakž tak dá. Takže uvidíme, jak to bude, takže už to bude jenom můj záznam, ale snad to vadit nebude. A myslím, že si můžeme jít přečíst cedulky. Už mi už čítal. Jo. Tady koukám, že to máš slovenský, takže už si nebudeš muset stěžovat. Já si ještě jednou hodím survival. No, tak mám survival a informace. Chceš to přečíst nebo to mám číst já? Tak já si to už přečítal. Jo, tak já to přečtu. Zdravím tě, vítej na mojí mapě. Tato mapa byla vytvořena pro vášnivých parkouristů. Mapu vytvořil pro vás Saubik. youtube.com/user/extremegamingstudio.sk. Výstavba mapy začala 24. června 2013, takže vidíte, mapa už je přes rok stará. Neustále, mapa se neustále upgradeuje. Upgrady najdete na UOŠTO. Aktuální verze je verze 2. Update 18. listopadu 2014, to je teďka tady ta. Teďka máme tu verzi 2. Je tu jenom jedno pravidlo na natáčení. Zveřejni můj kanál v popisku vašeho videa a dej naše logo. To je zkrátka do videa. Přejem příjemné hraní. No, takže budu muset stříhat. Tak jo. Pravidla. Hraj na easy. Jak chceš, tak můžeš i na medium. Tvojím cílem je přejít všechny překážky až do cíle. Ale hlavní úlohou se dostat z do chrámu a ven. PS. V každé místnosti se rychle zorientuj. Jinak máš velmi malou šanci na přežití. Nenič bloky, nečítuj, nepodváděj a užij si to. Neboj se, skoro v každé místnosti jsou checkpointy. PS. Difficulty se ti bude dávat samo od sebe. Výstavba mapy je od 25. června, tak doufám, že se ti bude páčit. Jinak si tě najdem. Smích. PSS. Než začneš, dej si open to run. Počkej. A povol cheaty, jinak ti nepůjdou spawn pointy. Aha, takže my si ještě musíme otevřít pro to run. Tak. Počkej. Tak to, co jsme na serveru nepojde. To je no, to... že hrajeme. Jo. No, právě mám teďka zakázaný, já to nemůžu ani kliknout. Na to open to run. Jak se to nějak... Tak na to nějak vadit nebude, tak. Chceš mačkat tlačítko nebo mám zmačknout já? Ups, jo. Počkej. Jo? Oj. Ah, dobrý, jsem tu. To jsme nějak propadli dolů, to se ani jestli pořádně zar... Tak počkej, tak mačkej. A jo, tak kde to jsme? Jseš tu? Já jsem ostal. What? Dobré. Kde seš? Počkej, já tě nevidím. Kde tě byl? Ale stále tě nevidím. Jseš tady v takový vesničce, ne? Teďka. Mm-hmm. Jo, tu si už tě vidím. Vítej v opuštěné dědince. Malý cigán. Tvojí úlohou je najít 3 klíče a 3 indicie, aby si mohl pokračovat. Potom skoč do studni. Enjoy. Já tak. To je jedna. Tady v tom baráčku nahoře na střeše je jedna čistka, jsem viděl zvenku. Počkej, co je tady? 6 lahviček. Už mám indiciu, aha. 6 lahviček, prázdnejch. Tady je žebřík nahoru, tak... Nevidím. Jedna redstone torčka, klíček se to jmenuje. Klíček se jmenuje. Klíček. Teďka asi budeme trošku hledat, no. Mě zajímalo, co je tady ten prešupej, radši to zkoušet nebudu. Děje. Ale tady na cestě, u toho, vedle toho baráčku. Já ho vyzkouším. No mě zatím neskákej do té studny, nevíme, co nás tam čeká. Tu něco je. Ale nic. To tady budeme hledat hodinu. Já jsem se nepustil stopky. Jinak dneska máme 11. listopadu, půl druhý odpoledne.
A tu je něco dalšího. Mám papír. S. Papír, který se jmenuje S. Nevím, co to je. To je part do... And? To tam začne skákat, nevím, něco tam bude. Co mrknout sem? A koukej po střechách, ono to je schovaný všude. A to nic není. To jsem asi něčem našel. Máš něco? Kliučík, listontočka. Jo, takže máme dvě. Tady ještě nějaká... A to je na druhé straně? Jo. Já jsem tady našel cedulku. Nápověda, indicie. Hlavní surovina v Minecraftu. Dřevo. To je dřevo, ne? Jako myslíš, že to bude někde zatím? No nějak, že asi ho máme vykopat, ne? A ne, vevnitř nic není, takže já nevím. Takže bysme ho mohli vykopat. To je nějaký žebřík, toto je. Jo, tady už jsem byl. Tak nevím, já ho asi vykopem, co dělá toto. Já nevím. To zkusíme. Tak to, to zabereme, co dělá. Tady nic zatím není. Tak šalko s ním bude trebalo. Potom jedině, jestli to není zase kámen nějaký, nebo něco podobného. Vacha, já čím se šlapy, jak takhle jsem na to koukal. A vůbec se mi to tady nelíbí. Počkej, tady je něco dalšího. Nelegální pěstovatel marihuany. To je dobrý. To jsem zabral. Jáky. Je moja. Teda, tady to budeme si hledat hodně dlouho. Tady se ani nedá dostat dovnitř. Jak mě dá? No dá mě dá. Dajn. Je tam dač. Co máme teda všechno najít? Tři klíče, máme dva. A tři indicie. To jsou asi ty papíry. Já, to drevo ještě tam je. Já mám nutkání na to stoupit. Taky mám nutkání na to šlápnout. Tak ale... počkej, tu máš? Počkej. Mám. Chodě hoj. Aha. Tak teď tě dobře ochcel. Já jsem si říkal, co se stane. Ale mě to bylo hned jasně, to je nějaká past. No tu past poznám. Počkej, aha. Ty jo, tak to bylo dobrý, no. Tak to mě dostalo teda. Tu je ještě něco, tady nějaký auto a vše, je to ty páčky tady. Nic, nic, nic. Tady u toho pole taky nic není, ve vodě nic není. Kostel. Není? Není. Aha, tu je čestka. Máš? Nevím, či si už nevybral, ne, to je papír. I, tam je. Ičko, jako papír? Sobola. Je, já mám taky čestku. Mám diamantový meč a třetí torčku. A několik zlatých jablek. Je, meč. Tak já to vezmu všechno, ty jabka. A na nepíš tak půlku, jo? Mám 14. Tak kde seš? Já mám rybarské pruty. Speciál boj. Já mám diamantový meč, ty zkusím. Ne. Počkej, je tady něco v tom? Tu je páčka a tu je čistka. Co mám dřív vzít? Z té čestky? Nebo z tu páčku zmáčknout? Mám zkusit zmáčknout tu páčku? Aha, dobře. Ty mě moc s tím prutem nešli, nebo já mám meč. Nehituje tě to? Au. A hituje. Jo, teď už je to. To byl jsem nějaký elk, jak jsem tě taky nemohl hitnout. Ha, já mám armor. Jo, tady nic není. Nějaký komín asi. Jak to máš toto? Kde je to studna? S-I, to bude určitě nějaký slovo. To je ta studna. Počkej, já ti dám půlku těch jablek. Jo. Myslím, že to máme hnedka sníst? Já nevím, já se to radši nechám. Já si nechal 4. Tu nic není. Jdu do kostela. Tam jsem byl. Jo. Česka tady je. No, to jsem vybral. Jo. Okej.
Tak já nevím, kurňa. Tady jsme to... To to musí někde hodně dobře ukrytý. Co tam máme ještě jednou najít? Počkej. Tři klíče a tři indicie. Máme od každého dvě. Ne, počkej, ty klíče už máme tři. Máme tři torčky, to jsou ty tři klíče. Co? Už mám. Tu to bylo v těch farmách. V vodě. Čestka. Jo, kde? Papier. Počkej. Ačko. Počkej, kde seš? Jo, tu seš. Mám. Ačko, to je určitě nějaký slovo potom poskládat. Jo, tuto už to Kory, vidím. Chleba. Tak já nevím, tak asi máme všechno, ne? Máme tři klíče, tři papíry. Tak asi ještě jednou mrknu na ty cedulky. Můžeme jíst. Tvojí úlohou je najít tři klíče a tři indicie, aby si mohl pokračovat. Potom skoč do studny. Enjoy. Tak já nevím, tak asi to máme všechno, ne? Mhm. Tak skáčem. Když tak se vrátíme. Počkej, má nějaká cedulka nahoře. Stač pro pokračování, tak mačkej. A au. Au. Aha, já mám další nějakou torčku. Aha, to je jenom redstone torč, se to jmenuje. To je nějaká páčka. Klíče pokládej podle indicí až na žádné bloky. What the fuck? Tady mám nějaká páčka, já mám těsně nutkání tu páčku zmáčknout. Počkej. Ježišmarja, my to asi nemáme všechno, počkej. Aha, já vím. Tady je esko, tak já tam hodím ten papír. Aha, to jsem se ale musel trefit. Spadni tam. No to asi musí až na, zadu na ten blok. On tam by nemal jíst, je torčky. Co? Hej, hoď mi to. Co? Ty torčky, ty papíriky. Jeden, dva, tři, všechno. Se musíme dostat tady dál, to je jasný. Já je tam toho vidím hodně, tam se mi to nelíbí. Máš to? No to podle mě musíme dát pod ty cedulky, že on se nedaří. Jedna. No, jedem již. Co? Počkej, já mám ještě tak ještě jednu torčku, která ti hodím, a nevím, jestli to nepodělám tím. Tady když tak máš, a to je podle mě jedno. A to je nepojmenovaná. Správně, uhádl si kombinaci. Gratulujem a pokračuji. Jak jsi to udělal? Počkej, jak jsi udělal tam dát ty torčky? Tak na těch papírkách byly ty písmenka, já jsem a jo, vlastně. Jo, jasně, už to chápu. Tohle toho. Ty, dobře ty. Na to bys nepřišel. Spawn point. Asi tlačítko máme zmáčknout, co tady je. Info. Méně piva, více mlíčka, bude ti to stát jako svíčka. No tak náhodou pivo je dobrý. Teď se musím hádat, pivo je dobrý. Jak šlápneš na play, tak se ti vysune píst. Musíš přeskákat až na konec. Jestli máš slabé nervy, nebo se bojíš, dej si game mod. Menší pomoc při jumpech. O, what the fuck? Aha, so. Aha, jasně, nemusíme šlapat na pressure plate. No, on já mám lagy. Aha, tak tady to bude jako na... Tady to bude na pěkně... To bude pěkně blbý. Skákej, zkus to. No, takové. Tady by tady byla aspoň nějaká čistka na schování, tyjo. Co je na tom jablku? Golden Apple? Golden Apple by mě zajímalo, jaký je v tom rozdíl. Já vím. Ale jsou nějaký cedulky zase, tam jsou nějaký fíko, já myslím, musíme... Ne, tam je na konci plot. Tak já jdem. Tak běž. Počkej, proč si nespadnu, proč nehoříš? Ty jsi mě to jabko, že jo? To mě napadlo, že když... A jo, fire resistance na 5 minut, no tak. Počkej, když mám tady ten fire resistance, tak já to schválně zkusím proskákat, jo? Ale potřeba bych se nějak uhasit. What the fuck? Co to je? What the fuck?
Počkej. Co pak, nechce se ti zasunout? Krádně člověk hořím, kurňa, nic nevidím. Tam to neskočím, čiže já to musím takhle obskákat okolo, fakt. Už přestaň hořit. Hořím nějak dlouho, že jo? No konec. A dostal jsem se už až sem. Ono to jde proskákat, ale... Kurňa, ty máš vždycky takový štěstí, vždycky přijdeš na nějaký houseovej ten. Víš ty torčky, víš ty jabka, co se tady píše? Co? Jak skočíš na plate před sebou, tak se... Já to nestihnu přečíst, jak mě to skáče. Kse... Tohle přestaň. No konečně. Jak skočíš na plate před tebou, tak se 5 sekund zaklapne gold block a nedostane se dál. Jaký gold block? Jo jasně, už to chápu. A dobrý, stihnu jsem to, když tady. Spawn point. A radši si ho nastavím. Ode dneška mě nenávidíš. Ty vole, děláš si mě prdel. Ne, já mám lagy, takže asi nič. Ne, počkej. Aha, tady je potek, počkej, já jsem neviděl. Aha, jasně, volně to portne vždycky na začátek, to ne. To ne, já nesnáším potky. Ty, oni všichni vědí, že nesnáším potky, ale ne, vždycky je miliarda potů všude. Skákej. Tak s takými to lagami. Počkej, jak já to zkusím, už taky potom třeba portnu. Nevím, že já tam nedoskočím na ten potek. Tak bys to přeskákal, že? Tak ty. No, že když mám lagy. Hele, jsem na prvním potku, tak počkej. A ještě tak doskáču do rohu a portnu tě. Můžu portovat? Nebo to zkusíš? Tak... Není to nic těžkého, stačí jenom na to přijít, jak na to. No já vím, že jo, já mám lagy. Počkej, proč mi to portlo? Tobě. Ne, já už jsem byl v rohu. Ne, tady je žebříka potek za sebou. To... Proč mě to portuje furt sem? Já se na to vykašlu a přeletím to. Ještě jednou. Tak klikni si to, ne? Jsi to klikl? Já jsem se kliknul na to tlačítko, ale já jsem třeba tady už v rohu a mi to prostě za chvilku portne k tobě vždycky. Dobrý, jsem to, tu. To když já spadím na ty ony, no to je to pár obydloch. Aha, tak prosím tě nepadej zatím, jo, já už jsem totiž tady. To je snad nejlepší, co mě vždycky šli po ty tady to. Ne, já jsem se nerozběh. Ne, já už jsem byl tak daleko, počkej, kde jsem. Tak já nevím, tak já to ještě jednou zkusím, pak to ještě tak přeletím. Tak já mám lagy, takže... Jasně. Počkej. Mám si šlapnout na to? Jo. A to zkusím teďka proskákat naposledy, pak to ještě tak přeletím a portnu tě a bude klid. Je to škoda, že máš ty lagy, no. My jsme asi mali zkusit nějakou jinou mapu. Jinou mapu, tak... Že... Cíle. Tak počkej. Máme natočeno 14 minut, tak... Obávám se autorovi mapy, jestli se tady na to koukal, ale... Když tak to proskáčeme někdy jindy a že taky nebude mi to taky. Můžeme jít Minecraft na druhém počítači, no tak to je pohoda. Wow, teďka tady u nás to pěkně chumelí. Tak schválně, jestli si to pamatuješ, jo?
Počkej, já jsem hnedka tady, jo. Já se jenom musím na něco mrknout, jo. Aha. Nein. Prdele. Já nevím. Jdeme rybarit. Vole. Dobro. Ty vole. Tak jo, dobrý, jsem zpátky. Promiň, jenom jsem, že tady musel něco vyřídit. Tak co? Co na to vyčoraníš? Saulík? Aha. Já jsem čekal, jestli si to pamatuješ. Aha, počkej, já mám kreativ, tak to ne. A to nevadí. To jsem stejně přežil. Správně. Z jakých surovin se kraftí píst? Vod. Počkej, to jsou... Aha, já vím. Varečtu. Aha, my potřebujeme třikrát dřevo, iron, kobl. Já už jsem. Jo, ty jsi tam. Počkej. Mě tam nechce totiž portnout. Já jsem tu. Počkej, už to být. Co se stane, a jak dáš vodu na lávu? Obsidian. Jaké pravidlo bylo na začátku? Bylo to o obtížnosti. Bude se dávat sama. Zdravím tě. Já mám. Počkej. Logi zase? Já mám vždy. Bože. Já však potom zkusíme třeba jinou mapu, jestli to není tím. No. Zdravím tě, tvojí úlohou je pozabíjet mobů v této mini aréně a jejich dropy poházet do děr. Nad každou máš napísané, co tam máš hodit. Jak se rozsvítí lampa, tak si vhodil správně věci a jejich správný počet. Enjoy. Vyber si obtížnost. Spawn vajíčka nepoužij, budou potřeba při monumentu. Já beru tohle, tohle. Dodatečné info. To už takhle. Dodatečné info. Kdyby ti náhodou nepadne redstone, glowstone, zeber si všechno z druhy. Pro jistotu, knihu uschovej. Počkej, že... Jakou dáme obtížnost? Easy, normal, hard. Tak nevím. Nič. Že mám magii. Tak si jakou vyber? Mně to je jedno. Tak, třeba easy zkusíme. Tak mám kliknout? Mhm. Bacha, bacha, bacha. Tak já to zamřím. Já mám magii. Tak já to ještě tak nějak zkusím udělat. Ještě v pohodě? Počkej, kolik toho tady je.
Dobrý. V pohodě. No. Počkej tak. Jeden šíp, jednu kost, tak to je tak, tak. Když tak hodím tu šíp, tu kost. Kost. Šíp. Je to tam. Vyčka, co to je? Redstone, glowstone. Redstone mám, glowstone nemám. Já jsem tam hodil. Glowstone. Já, tak já tam hodím ten redstone. Je tam a co je tady to? Tam nic. Kámoška, něco se ale stalo, protože se něco neotevřelo. Tak já tam něco hodím. Nic. Čekaj. Co tady je? To to chce. Jo, počkej, to chce, já už vím, co to chce. Mě k tomu tu... si na Skype chce přidat? Co? Někdo. Někdo si ma tu na Skype chce přidat, někdo. Jo. Musíš tam hodit ty pavučiny. Máš pavučiny nějaký? Já jsem tam už hodil. Jo, já jsem hodil by pavučiny a mě to portlo. Chám tě tak portlou k sobě? Já jsem tu. No to má první, protože mě to neportlo. Tak jo, tak jsme tu. Easy. Parkour asi. Tak skákejš tam. Pro mě to je hard. Tak zkus, co dáš a uvidíme. Aha. What? Killed by magic, tak co to je? Jako, kde jsme? Ne, my jsme se tady. Počkej. Už to nemá co portovat, tak počkej. Já už nemám ty pavučiny. Mě to dalo diamantový meč. Mě taky teda. Počkej, jak já tam zkusím rozdát ty pavučiny do toho. Jedna, dva. Jsem tu, portuju. A jako by mě zajímalo, co to bylo. Jseš tu? Mhm. To asi keď spájem, tak si to zabije. Protože tam jsou ty stringy. Ne, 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 mi to dává nějaký damage. Taky ti to dávalo teďka damage? Ne. Medium. Aha. Co? Pozri. Hitlo tě to? Ne, teďka ne. Ne, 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 už mi to hituje, už mi to hituje. Vidíš? To keď spadneš na to, tak to začne hitovat. Aha, tak musím ti to dát. Tak jako já bych to dával, že také lagy, když mám. Tak já to ještě zkusím proskákat, už jsem tady u medium, tak uvidím. Ještě tady ten předposlední skok, to by se asi nedal. Mějte tady 3 a jeden nahoru. No tak jině dám ani tento prvý s těmi lagami. Kde se hodím pozerať. Tak jo, když tak sleduji, že tady teďka bude hodně velká sranda, tady mám žebřík. Ne, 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 já už jsem tam byl. What the fuck? Proč mě to bylo? Ne, já jsem zase tady, počkej. Potneš nejíš tak k sobě. Mm-hmm, já jsem zase tady na začátku. Oj, no a já. Aha, počkej, my jsme to byli tady, tak. Aha, tak počkej, tak. Zmáčkni tlačítko. Daj lomeno back. No. Já tam naházím ty pavučiny. Počkej, se nedolomenu. Když dáš lomenu back, no tak se obrátíš tu. Jo. Počkej tak. Já se postavím tu a... Nastav si tady set home, kdyby nás to zase zabilo, jo? Já už to tady mám. Máš? Mhm. Taky pro jistotu, kdyby nás to zase zabilo, tak nemusíme furt házet ty pavučiny do toho. Já si to zase nastavím tady.
Je tady to bylo asi na chvilku. Já robím jsem tu. Ne, zase mi to. Já nevím. Počkej, kde jsi? Jo, ty mi to zase, ty jsi zase umřel? Tak já tě portnu. Tak já tě portnu Ne, tady. Tam ho. Aha, jo, jasně, dobrý. Se můžem jeho pozrát, protože s takými lagami. Já nevím, možná to bude tou mapou, že jo, to tady je docela dost command bloku, tak jestli to nějak nemá nějakou Tak oni to náročnost. ghostovny. Já nevím, já mám těch standardních 30 FPS, tak, takže nevím. Počkej, někdo píše na Skype? No, já si to někdo přidal. Dartex má to už nepamatuji. Ty jsi to tak kompletně sekla. Lidi, hnedka budu pokračovat, jen tady napíšu. Go. Takže říkám, to taky trošku laguje. Co je to tlačítko? Tak jo. Dobrý, jsem tu. Tak já si musím skočit si. Já nemusím. A je, tam už je hard. Jo, já jsem KO. A dobrý. Jsi tu? Aha. Zkus to trošku komentovat, aspoň, když nemůžeš skákat. Mě to někdo píše. Aha, já jsem dobrá. Zase. Smrtvý, tak. Jsem zomřel. Aha. Tak počkej. Jsi byl tady na tom bloku, na tom zeleným. Aha. Já ostávám to začátku. Počkej, jo, mě tu... No. Ale počkej, když ta nehraješ, tak zkusím malinko zaslavit mikrofon, je tam trošku v pozadí slyšet televize, jo? Ne moc sice, ale trošku jo. Já jsem tě teda zase nepočoval, takže... Tyjo, teďka tady je u nás pěkná chumelenice, co kouká z okna. Hej, ty vole, mi se to úplně brutal laguje. Takže tak potom zkusíme nějakou jinou mapu. Kolik máš teďka FPSek? Ne? No. Radši ani nechceš říct, co? Radši ne. Si bože. Tak já ještě zkusím. Já ti nerespoň nebudem dávat ani. Myslíš? No, tak ono to je jedno stejně natáčíš teďka. Uf. Hele, tak máme ještě tak nahráno 29 minut. Ten základ jsme splnili a zkusíme ještě tak něco jiného. Mě tu taky fanoušek píše. Ale ne tvoj. Že keď jsem taky natáčal ještě před 2 rokmi. Jo. Jsem to někdo vydal. Tak zkusíme tam něco jiného, nějakou jinou mapu.
Tady asi hej, tak jasa. Počkej. Tak jo, tak to ukončíme, jo? No a. Umřel. Zase. A dobrý, jsi tady, tak počkej, tak. Oagi. Jak to ukončíme? Koukejš tak dopředu, po žebříku? Já nevím, kde. Tak je žebřík. Na druhou stranu, ještě malinko. Tak. Tak jo, tak vidím, my to pro dnešek ukončíme, omlouváme se autorovi, rozhodně tady tu mapu nezavrhneme, určitě někdy dotočíme, až bude Zekir na tom lepším počítači, viď? To snad už budou ty logy trošku vyřešený, ne? No to hej. Tak jo, tak my určitě tady tu mapu... Můžeš. Tak určitě tady tu mapu dotočíme, pak se na ní můžete těšit, je to... Co je psal ten autor, tak je to dost velká mapa, on to má i nějak 20 MB ta mapa, takže to není nic malýho. Určitě nás toho tady spousta čeká a my se s váma pro dnešek loučíme a zase někdy ahoj. Čus.